Ale prosím tě, vždyť jsou to hodiny. Tak jaký pak pššt? Já se bojím. A to si na světě teprv od oběda. Takovou dobu? Tomu říkáš doba. Vždyť ses ještě nestačil ani pořádně nudit. Co je to nudit se? No to je to, co dělám já. A proč to děláš? Protože nemám co dělat. Tak to nedělej tady. Ale já to musím dělat tady. Protože jsem tvůj stín. Tohle všechno zavinila Lenka. Která Lenka? No přece ta holka, co tě vystřihla z omalovánek. Mně? Jo, to byly časy, kdy jsme ještě nebyli. Mně se líbí, že jsem. Když někdo je, tak s tím má jenom patálie. Patálie? No, patálie. To neznám. Kamaráde, kdybys aspoň nestál pořád v pozoru, bolí mě z toho záda. Tebe? Proč? V pozoru stojím já a ne ty. Ale kolikrát ti mám povídat, že jsem tvůj stín? Lenka mě přikreslila, vystínovala, vybarvila. Je, co na to prasklo barvy? Tak přece pohov. Na doby? A třeba. Raz, dva. A? No vidíš, hned se cítím líp. Ale prosím tě, sundej ještě ten bodák. Já nemám rád, když se mi šermuje kolem nosu. A co teď? Já bych měl chuť na nějaký dobrodružstvíčko. Dobrodružstvíčko? No. Trochu se tak poohlednout po světě? Nebo po pokoji? To nejde. A proč? Ne. Je ticho. Ne, ne. No, nebuď přece svráb. Jenomže, milý stíne... Jsem? Aha. Jenomže, milý, jsem sene. My jsme z papíru a ke všemu ještě do zdi připíchnutý připínáčkem. Na mou duši fakt na to jsem zapomněl. Co teď? Bych taky rád věděl. No tak přemýšlej trochu. A kdo mi k tomu dá rozkaz? Máš přece hlavu, ne? Mám. No a když jo, tak k čemu? No, abych mohl dělat vpravo, hleď, vlevo, hleď. Heleď. Já jako nic nevím. Zamysli se a pak si udělej vpravo, hleď, aby to tak nevypadalo. Na doby? Ale třeba. Raz, dva. Tři, už to mám. Jo, tak jsem s tím. Co kdybychom se opřeli pažbou o zeď? Aha, pořádně zatlačili a napínák musí povolit. Fajn, drž se a ne, abys mě lechtal. Ne. Hej, rup! Hej, rup! Hej, rup! Jauvej! Já jsem určitě vejpůl. A mě naskakuje boule, podívej. A mě modřina. No jo. Ty, co když toho umřu? No jo. Když ty ani spadnout neumíš. A kdo říkal, že má chuť na dobrodružstvíčko? Já nebo ty? No dobrodružstvíčko, prosím. Ale modřiny. No jo. A kde to vlastně jsme? Kde to jsme? Kde to jsme? U hláku. U kamen. Tak vás pěkně vítáme. Je taky dost, že jdete. Celý večer na vás koukám a vy nic. A u nás je každý voják náramně potřebný a zvlášť, když je tak pěkně vystrojen a vyzbrojen jako ty, mládenečku. Ta puška je náramná práce. Podívej se, Marie, poslední slovo techniky. Prach a brok jenom naládovat. Vojáčku, kam bys rád? Do světa. I to se neboj, však se podíváš. S infanterií, kavalérií, artilérií. S čím? Prosím. S jezdectvem, pěšáky nebo dělostřelci. Aha. Emilku, kdybyste měl takovouhle postavu, už jsi mohl být nejmín maršálkem. Co já se mohl být, kdyby nebyly pasti na myši? Ale řekni sama, není to pro nás čest pracovat na tak významném místě se skřípnutou hlavou? Já vím, Emilku, myší život, žádný život. Jo, jsou různý pády.
Ale tady je vojáček, ten se určitě vypracuje. Bláto šlape, no. Pojď pryč. Pojď. Tohle se mi nezdá. Kde je to? Já jsem sem. Samozřejmě, rozvratník, rozvratnická. Neposlouchej ho. Jenom si voják a basta. Narukuješ a hotovo. Nenarukuju. To si rozmyslíš. Vidíš ty kamna? Ten oheň? Mládenečku, ten by si pochutnal na tak pěkném kartonu. A ty seš pěkně kartónovej. Vypni prsa, ať ti je můžu změřit. Vypnu prsa, předkloním se, vypláznu jazyk. Řeknu a... A... Schopen. A půjde k infanterii. Ještě razítko. A jsme v tom. Tohle jsou ty patálie. Tohle jsou ty patálie. Mně je dobré. Mně taky. Hele, spadla ti slza na koberec. Ať si. Žádné ať si. Co je to? Já jsem koberec Peršan a není mi zrovna dvakrát příjemný bej celý mokrej. Nezlob se, když nám je smutno. Mně je taky smutno a nebrečím. A proč je tobě smutno? Kapitán Koumas říká, že jsem příhodnej terén pro krásnou bitvu. Ale vůbec ho nezajímá, jak by tím utrpěl můj perský vzorek. Hlavně, že jsem rovnej a že je přeze mě krásně vidět. Chudinko. A nedá se proti tomu něco podniknout? To je těžké. Tady panuje násilí a medvěd Pilináč a kapitán Koumas a jeho stráže a jeho dělostřelectvo. A ještě ke všemu jsme skoro ve válečném stavu s Verandou. Jak to? Kvůli porculánový panence. No to jsem z toho jelen. Proboha, prosím tě, neříkej takové věci. Víš ty vůbec, kdo je to jelen? Vidíš, začíná to mít zamotaný. Jelen, hlíněný jelen Koumas, copak jsem vám neříkal, že je to kapitán dělostřelectva. A u nás v ložnici panujou napjatý poměry. Jedno špatný slovo a zavřou tě na doživotí do zásuvky u skříně. Tak tedy... Tak tedy ložnice s Verandou jsou ve válečném stavu? To by snad bylo nejlépe utéct. No, ale kam? Do ložnice nebo na Verandu? Zpátky do dětského pokoje se už nedostanete. Odtamtud, kdo jednou odejde, už se tam nikdy nevrátí. Zatracená porcelánová slečinka. Porcelánová Anička je náhodou nevinná. Ona dřív bydlela na Verandě, ale předevčírem ji Lenčina maminka přestěhovala k nám. A skleněnej slon Fučů hned večer poslal ultimátum, že ji musíme vrátit, jelikož se rozhodl vzít si ji za ženu. A proč mu ji tedy Pilináč nedá? Byl by pokojný. Medvěd Velibald Pilináč vládne v ložnici a slon Fučů na Verandě. Co se znají, nemůžou se vystát. A teď to nedopadne jináč, než že bude válka. Vidíš, tady máš to své dobrodružstvíčko, Semsen. Jsme v tom až po uši. Hleda, že by se za vás Anička přimluvila. Vilibald Pilináču na ní dá, i když ji teď drží ve vězení pod pijánem a nechává ji hlídat stráží. Já bych to bláto šlape zkusil. Dejme tomu. Uj! Kdo tam? Semsen. Stát a nehýbat se nebo zastřelím. Vy už jste někdy nějaký stín zastřelil, pane? Mlčte, osobo! Nikdo se vás na nic neptal. Kdo jste? Kdo jste? Mám s váma pohnout? Nejdřív říkáte, že mám mlčet a potom se rozčilujete. Nedělejte si legraci z úředního orgánu. Mohlo by vám to přijít draho. A pokračujte v cestě, tady nemá co kdo okukovat. Jasný? Poručíku Bastafidli. Zde? S kým to mluvíte? Nějací obejdové, milostivá, ale hned ji dám odehnat. Stráže, na ruku, zbraň! Počkejte přece! Puste je dovnitř. To je proti rozkazu jeho medvědstva Bilibalda Pilináče. Na nejvýš mohu dovolit, aby se s vámi bavili přes plot. Ale víc nic. Páni, ten se vytahuje. A je to obyčejná stavebnicová kostka. A ty jeho strážníci zrovna tak. Obyčejný stavebnicový kostky. Tak je přece puste. Už jsem řekl, jeho medvědstvo... Vejtá jeden. Dej mu jednu. Bum! Svaž ho a dej mu roubík. Šmankote,
Vždyť jste ho přeprali. Vypadá to tak. A kde je ten druhý? My jsme dva, ale přitom vlastně jenom jeden dohromady. Ten druhý, to je můj stín. Samson. Má moc hezký jméno. Jo? Tomu ještě nikdo neřekl. Viď, Samsone. No to teda ne. A zvlášť taková... taková hezká porcelánová... Hele, neci to, jo? No. Aničko. Co pak? My jsme tě chtěli poprosit. Ano. Jestli by se za nás u Pilináče nepřimluvila. Ano, jestli by nás Pilináč nepropustil. Dostali jsme se totiž do ložnice nedopatřením. A ty prý se s Pilináčem znáš? To znám, chce si mě vzít. Dědek jeden plešatej. A co kdybychom ho teda poprosili společně, jen kdyby ty ses přimluvila? Když jste mu zbyli stráž. A když si už myslíš, že tu válku vyhraje, že toho skleněného slona sloňáka na střepy rozdupá? Jo, co pak se mě potom bude ptát, jestli chci nebo ne? Ha, v tom případě nevím. Jsme v pěkný rejži. Počkejte, ale možná, že by nám mohl poradit pousatý pán. No, tamhle na tom obraze. Ten? Kdo to má být? Básník. Básník. Ale už se na něj dočista zapomnělo. Visí tady zaprášený a fousatý a pořád se jenom mračí. No, na všechny. Mně se jenom zdá, že někdy kouká, jako by mě litoval. Ale to jenom, když jsem tady sama. A když tu není Koumas nebo Pilináč nebo... Pane básník, poraděj nám. Pane básník. Vy se do toho nepletou, pane Basta Fidli. Basta Fidli. Jako kdyby něco čul. Tiše. Rajnici rozvinout! Bodák spíš. Okličte je. Okličte je! Koumas. Zdejte se, sičáci, jste obklíčení. Co teď? Už asi nic. Jsem se ne. Přitiskni se, prosím tě, ke mně. Bude líp, když si aspoň tebe nepovšimnu. S kým se to domlouváte? Já? Však my víme, co si myslíte. Vy si myslíte, Bůh ví, co? Pane kapitáne, dovolte mi vysvětlit. Milostivá, je mi líto, ale budete-li se za něj přimlouvat, zatočím i s vámi. Mám k tomu od jeho medvědstva Willibalda Pilináče zcela jasné směrnice a vy dobře víte, že se mnou nejsou žádné žerty. Vojáci, rozvažte poručíka Basta Fidliho. Pane kapitáne, poručík Basta Fidli. Byl jsem napaden při výkonu strážní služby. To vím i bez vás, poručíku Basta Fidli. Já jsem nucen vyslovit vám přísnou důtku za špatné plnění služebních povinností. Pane kapitáne... Mlčte. Zbavuji vás okamžitou platností hodnosti. Poručíku Basta Fidli, předstupte. Podporučíku Basta Fidli, zařaďte se. Jsem se ne... Jsme dočista obklíčení, má vojáků jako much. No, celý příborník, vidličky a nože a lžičky na kávu a vůbec. A samej nerez. S těma se musí perně válčit. Kolikrát vám mám říkat, vojáku, že vést tuhle samomluvu je zakázáno? Uvědomte si, s kým mluvíte. Od kterého pokuste? Od žádného. Zběh. Zbězi, to je moje. Já chytám a víte, co s nima dělám? Aha. Budete rozstříhán krejčovskými nůžkami. Jak? Na cimpr campr. Děkuji. Prosím, svažte ho. Pane kapitáne, slitujte se. Milostivá, neračte se obtěžovat. Je mi to nepříjemné, ale musím vás dát i nadále střežit. Pane... A toho vojáka zavřít, až bude černý. Pane kapitáne! Pozor! Zbraň! Pocte, zbraň. Zbraň! Ruce lívám. Ruce lívám! Ničema. Ničema. Z tohohle vězení se zdravou kůží nevylezem. Ale
ale je tu dost světla. Poslechni, bláto šlape. Mně se zdá, že jsme v zavařovací sklenici. Na mou duši. Že jo? Že by to nad náma byl celofán? Aha. A na gumičku? No, vypnutý je akorát. Já bych tu ale nerad dělal kompot. Mohli bychom se zkazit. Ha? Kamaráde. Co blázníš? No jasně, kamaráde. Kouma se jsme překoumali. Jak to? To je jasný, jakože jsem sen. Už to vidím. No jasně. Sklo je přece průhledný. No a? Jsem stín nebo ne? No, heleď, když se jako nakloníš a trošku proti světlu, padne tvůj stín, tedy já, ven ze sklenice a v tom okamžiku jsem kde? No, na svobodě. Kamarád. A jakmile budu venku, nakloníš se znovu, aha, ale jen tak, aby svrhal stín nahoru, aha, a já se dostanu na celofán, rozdělám gumu a pomůžu ti ven. Výborně. Jedem. Já se teda potočím trošku na bok. No, ještě víc. Ještě malunko. Dobrý? Tak, dobrý. A teď dozadu. Jde to? Mhm. Tak, podej mi ruku a drž se. No. Zdá se, že jsme na svobodě. Zdá? Jsme, kamaráde, jsme! A když si jednou na svobodě, tak tolik nekřič, nebo nás zase zašijou. Psst, pacha! Kam jdou? To bych taky rád věděl. Pod skříní, rychle! Jo! Šu, těch je! Vedou Aničku! Mizerové, tohle si vypijou! Přední řady rozvinout. Přední řady rozvinout! Já se vám divím, milostivé. Na vašem místě bych byl rád. Víte vy, co je to za čest být ženou jeho medvědstva? Nejgeniálnějšího vojevůdce, největšího myslitele všech dob, největšího státníka, jakého kdy ložnice měla. Otce všech podaných, laskavého rádce, přítele dětí. Jak vy se chováte, to je zkrátka do nebe volající. A já vám radím, rozmyslete si to, nebo se za své city budete zodpovídat před nejvyšším soudem. Ten pitomec je neohrožený. Vojáci, zpívat. Vojáci, zpívat! Ale nemůžu tyhle nářky poslouchat. A veselo. Vaše medvědstvo, kapitán Koumas, poslušně hlásím, že jsem vykonal váš rozkaz a předvedl uvězněnou. Pohov! Pohov! Tak co, milostivá, ráčili jsme přijít k rozumu? No, však vás tohle fňukání přejde, jenom co bude po bitvě. A když to s váma nepůjde po dobrým, my už najdeme prostředky, abyste se sama a dobrovolně přiznala k lásce, již vůči mě chováte. Filipalde, propust mě, co jsem ti udělala. Vypadá to, že nevíš, co chceš. Přijal jsem s povděkem, že jsi odmítla ruku našeho úhlavního nepřítele z verandy, toho slona, fuču. Co ti tedy brání, abys u nás ve šťastné a míru milovné ložnici nenalezla svoje štěstí? V
Fuču, je odporný. Pořád jenom ukazuje kli a má uši větší než hlavu. Nemluví a jenom poslouchá. Já jsem se ho bála. On pořád jenom poslouchá, co si druzí myslí a co povídají. A pak se ožene chobotem a je zle. Já jsem ho nechtěla, ale on mi vyhrožoval. Slyšíte, moji hrdiní vojáci? Vyhrožovají! Chtěl mě uvěznit a nakonec mě zavřel do prádelního koše a tam na mě prášilo. A tak jsem... To je pobuřující. To nás znovu a natrvalo ubezpečí o správnosti našeho rozhodnutí vyvrátit poměry na verandě z kořene a zavést tam pořádek jako u nás. Výborně! Na ně! Vidíš to bojové odhodlání? Ale mně se nelíbí ani u tebe, pilináči, protože si... Mlčte. Nelíbí. Nelíbí a nelíbí. Ty jsi mlčet. Úplně... Jenom ji nechte, kapitáne. Ať nám poví, proč se jí u nás nelíbí. Proto. Protože tady máte stejně zaprášeno jako na verandě. A protože tady je stejně smutno jako na verandě. A protože ty jsi zlý plešatý medvěd pilináč a máš v hlavě piliny. To je trochu silné i na mé silné nervy. Kapitáne. Rozkaz. Kapitáne Koumasi. Ručíte mi za to, že tahle osoba nebude dále šířit své jedovaté názory mezi mými vojáky a že se o ní postaráte tak, aby jí přešla chuť na nějaké bezprašné veselí. S okamžitou platností nařizuji přivázat ty knoze od piana a hlídat rotou nejvybranějších vojáků až do svídání. Potom si povíme, milostivá, kdo má v hlavě piliny. Kapitáne? Ne? Odejte svou povinnost. Rozkaz. Vojáci, chopte se jí. Vojáci, chopte se jí! Haló, Aničko. No tak, nech toho, slyšíš? Byla to šlap. To jsi ty. No. Já. A já? Je. Myslela jsem, že vás zabili. Nechali si to na ráno a my jsme jim zatím utekli. A co chcete dělat? Nejdřív ti rozvázat pouta a potom se uvidí. To je ale úzel, podívej. Tohle jsou mi moresy, přivázat někoho k noze od piano. To ještě není to nejhorší, ale kdybyste věděli. Ach, kdyby ten básník aspoň nemlčel. Dívá se z obrazu a mračí se a mračí. Možná, že něco říká a my ho neslyšíme. Myslíš? Vůbec bych se nedivil. Tady se pořád jenom křičí, řinčí zbraněmi. Takový básník potřebuje trochu klidu. Mně jeho líto. Kdyby ta válka nebyla, mohli bychom se přestěhovat někam pod židli a bydlet tam a mít se dobře. Komas by nám nenadával. Jiroto! Utáhni si pořádně ten opasek! Pijáně něco! Cinká! Pilináč má válečnou poradu. V pijáně? Ne, na pijáně. Je to slyšet, když položíš ucho na dřevo. Kapitáne, po dnešní bitvě budete povýšen. Terén jste vybral skvěle. Budu vydávat krásné rozkazy. Vaše medvědstvo, nemyslel jsem celý čas na nic jiného, než právě na to, abyste měl přehled, aby váš génius sokolým zrakem přehlédl rozložení vojsk a dal mi neocenitelné pokyny, jak postupovat. Jsme zde proti dveřím, přímo proti hranicím mezi ložnicí a verandou a nepřítel nemůže jinudy než přes hranice. Koberec se výstižně rozprostírá od dveří směrem k nám a je vlastně jedinečnou planinou pro případný strategický ústup. Zálohy jsem rozmístil podél jeho krajů. Nejprve trochu ustoupíme a potom na ně. Budeme jim ovšem muset vypovědět válku. Připravil jste notu? Vaše medvědstvo, dovolil jsem si, ale jsem toho názoru, že bude lépe, když jim válku vypovídat nebudeme. Když zkrátka začneme rovnou střílet a řekneme, že jsme byli přepadeni. Nápad je to dobrý. Je třeba ovšem uvážit, jestli také oni nepřišli na stejný nápad. Nejsou včerejší. Fuču je liška počitá a sloňák sloňavá. Medvědstvo, myslím, že nakonec by ani tolik nevadilo, kdyby měli stejný nápad jako my. Důležité je, aby se začalo.
Zerové dobře si to vybrali. Z Piany je opravdu krásný rozhled. A je na něm taková krásná dečka. Bílá přes celé Piano až dolů. Dečka? Teď po ní chodí to Lotrazové. Máte pravdu, kapitáne. Není rozhodující, jak to začne. Důležité je, aby to začalo. Nicméně budeme muset přijmout jejich delegaci a ujistit je o našich mírových snahách. Vaše medvědstvo, jejich delegace čeká na přijetí už od včerejška. Uveďte je. Pánové, ocítáte se před samotným jeho medvědstvem. Vaše medvědstvo, mám čest promlouvat jménem vlády jeho slonstva a zároveň mám čest ujistit vás o nejlepších úmyslech mé vlády, jakož i jeho slonstva osobně. Mám čest ujistit vás o tom, že naše veranda nikdy neměla územní ani jiné požadavky vůči vaší zemi, vaší vládě ani vůči vám osobně. Je mi vždy nejvyšší ctí vyjádřit svůj obdiv k vaší zemi a osobně k jeho slonstvu a neopomenu žádné příležitosti, abych nezdůraznil, že ani moje vláda, ani já osobně nechováme žádné jiné zájmy. Jako nejdoudete zavřít drzouny. A proto mi dovolte, vaše medvědstvo, abych jménem vlády jeho slonstva a jménem jeho slonstva osobně vyjádřil své politování nad tím, že v poslední době došlo k některým nedorozuměním. Nevím o žádných. Zdá se mi, že naše vztahy jsou lepší než kdykoliv předtím. Dovolte mi, vaše medvědstvo, abych v tomto bodě s vámi nesouhlasil. Mám na mysli porcelánovou Aničku, která se jistě omylem dostala do vaší země, ačkoliv k naší zemi ji vážou některé povinnosti. Dovolte mi zároveň, abych mohl být přesvědčen, že tento politováníhodný omyl bude uveden na pravou míru. Kapitáne Koumasi, jste? Mně se zdá, že pán mluví o něčem, co se dotýká vás. Pokud vím, neinformoval jste mě o podobném případu. Vaše medvědstvo, nemohl jsem také, neboť sám o ničem takovém nevím. Naopak, setrval jsem s pány několikrát v delším přátelském rozhovoru o otázkách, které zajímaly obě strany. Na nic podobného se ale nemohu pamatovat. Slyšíte, pánové? Zde půjde s největší pravděpodobností o omyl. Vaše medvědstvo, máme přesné informace o tom, že porcelánová Anička v ložnici je. Byli bychom velmi neradi, kdyby se takový omyl měl stát jablkem sváru, v němž by moje vláda ani jeho slonstvo osobně nemohli vzít odpovědnost na svá bedra. Lituji, pánovi, ale otázka odpovědnosti má jednoznačnou odpověď. Důsledky byste nesli vy. Lháři, o jaké že dečce si to mluvila, Aničko? Taková krásná dečka. No tamhle nahoře je z ní kousek vidět, vidíš? Uh-huh. A říkáš, že ta dečka je na celém Pianě? Na celém. Aničko, já mám nápad. Zase? A jaký? Jestli ta dečka je po celém Pianě a jestli na tamhle ten cíp jenom trošku dosáhne. Já to šlape. Vaše medvědstvo, prohlášení, které jste učinili, je možno považovat za výhrušku. Jak to kdo vezme? Výklad je jednoznačný. Vy prostě odmítáte porcelánovou Aničku vydat. My prostě odmítáme falešné pomluvy. Je mi líto, pánové, ale vy nám nepokrytě podkládáte nekalé úmysly. Kapitáne, zbavte mě těch otrků. Provedu. Nic nám není cizejšího, ale jestli setrvá vaše medvědstvo na svém původním stanovisku, pak jo... Pánové, pánové, zde se máš otevřené násilí, Takové drze pomluvy. U nás si každý může říkat to, co chci. Sem se ne. Já na ten cíp nemůžu dosáhnout. Povysaď mě. Dobrý. No, ještě trochu. Kapitáne, dejte rozkaz mým národům. Vojáci, se stěn naší ložnice hledí na vás věky. Jste hladoví a špatně oblečení a já vás povedu na verandu, abych vás oblékl a nasytil. Vojáci. Už, ještě kousek, Aničko. Dosáhneš. Skoro, držím cíp. Raz, dva, hele, to je nádobího. A těch pilin? Vyhráli jsme. Vyhráli. A jo? Bláto šlapy. Aničko. No,
To mám radost. A kdo to bude uklízet? A hele, kamaráde. Keršane. To jsem rád, že tě zase vidím. Nezlob se na nás. Trošku jsme ti pošramotili ten tvůj perský vzorek, ale bylo to třeba. Vzorek, nevzorek, Bráškové, horší je, co se děje na mým jižním kraji. Keršane. Co? Něco se tam hejbá. To je u dveří, ne? Zrovna tam. Fuču. Je, my jsme na něj docela zapomněli. Ne, my už z těch malerů nevylezem. Bráško, ráď. Kdybych věděl, co. Aspoň je trochu podrž. To by šlo. Ale co vy? No, co my? No. Zavařovací sklenice. A do ní. To je nápad. A pak? Rozkutá led a do nich. To není špatný. On ten kriminál byl k něčemu dobrý. Co se, mládí, naučíš k stáru, jako když najdeš, říkával můj dědeček. A ten byl provázkovej. Počkat. Co zas? Už mě cuchají třásy. Je, nejvyšší čas. Honem. Já jim trochu uhnu, ale vy si pospěšte. Nemůžu totiž dát než ke skříni. Tam jsem přiklučený hřebíkem. Bláto, šlape, dej mi na sebe pozor. A ty mi zas drž palce, Aničko. No, moc tě prosím. Ale ty musíš být opatrný, slibuješ? Mhm. Dál už nemůžu. Hleda, že bych se vám urovnal. Do písmene, do slova, naše sláva bojová. Rychle, sem. Ty se opři o druhou stěnu. Jo. Pak peď a roztočíme. Písmene, stačí. Ještě tamhle, ten záhyb vlevo. Jo. Ten vlevo. To je vlevo. To je mi divné. Kde je nepřítel? Vaše slonstvo, někdo nám s nepřítelem patrně pohnul. Kdo by si to dovolil? Já výslovně zakazuji, aby se mi s nepřítelem hýbalo. Okamžitě a neprodleně to dejte uzákonit. Napříště mi nikdo nesmí hýbat s nepřítelem. Vaše slonstvo, mně se všecko zdá, že jsou tady piliny. A co má být? Odkud by se vzaly piliny, ne-li z pilináčovy hlavy? Okamžitě a neprodleně to dejte uzákonit a pozbírat. Všechny piliny pozbírat. Všechny piliny pozbírat. Můžou se nám hodit. Vaše slonstvo, dovolte mi otázku. Prosím. Co bude s bitvou, když není nepřítel? Pravda. To je nemilé. Co bude s bitvou? A co s Aničkou? Aničko, sluníčko. Měli bychom ji dát hledat. Okamžitě, bez váhání, neprodleně a blesku rychle. Nestůjte tady, vojáci. Slyšeli jste slova jeho slonstva? Ať ji okamžitě najdou a přivedou. Okamžitě, neprodleně a blesku rychle. Okamžitě, neprodleně, blesku rychle. A každého, kdo by chtěl bránit, zatknout, oběsit, zastřelit, upálit, utopit, rozčtvrtit a přešetřit. Okamžitě, blesku rychle, neprodleně. Má tu šlape pomoc. Jsem se ne. Raz, dva, hej, rum. Aničko, viděl jsi to? Takovej velký skleněný slon a je po něm. Peršany, kamaráde, ty se do nich navezli. A kde je Fuču? Fuču? Na mou duši, už je to tak. Ale kde jsou naši peršany? Bláto šlape, sem se ne. Aničko, na mým jižním konci se vůbec nic nehejbá. Bláto šlape, sem se ne. Aničko, cítím jenom střepy, ale ty jsou z tamtěch. Co si počnu? Jenom mi pověz, co si počnu. Bláto šlape, můj bláto šlape.
mi slíbil, že na sebe budeš opatrný. Takovej krásnej mládenec. A já jsem si na něj myslela. On byl statečný, on byl hezký. A to je konec. Inu, já ani nevím, co bych ti pěknýho řekl. Smutný konec pohádky. Kdyby tak byla mrtvá a živá voda. Promiňte, prosím, že se vám pletu do věcí, o nichž mi nepřísluší rozhodovat. Nemývám to ani ve zvyku. Ale když já se doopravdy nemůžu dívat, jak usedavě pláčete, Aničko. Pásník! Nepamatuju, že by tu byl, kdy promluvil. Pane pásník, zabili mi plátu šlapa. Co jsem živ. A je to už hezky dávno, ještě se nestalo, aby porcelánové panenky plakaly. To ne. Ne, to nemůže být. Aničko, popros ho, on ti pomůže. Moje babička říkala, že její babička slyšela, jak si v noci, když bývalo úplně ticho, prospěvoval písničky. A je to prej moc a moc hodný pán. Pane básník, co mám dělat? Mně je tak smutno, že jsem skoro průhledná. Vždyť já... Nermuď se a poslouchej dobře, co ti povím. Ve stole je veliká bílá tuba a v té tubě bílá pasta. Stačí trošinku, nebo trochu víc než trošinku, potřít rány a všecko se zahojí. Ano. No ano, bláto šlap obživne a bude veselější nežli předtím a ještě odvážnější a co já vím. Pane básník, on doopravdy obživne? Doopravdy, Aničko. Co to ten člověk povídá? Ve stole je přeci lepidlo. To náhodou vím moc dobře. Hele, Peršane, hodně pamatuješ, ale radši se odkutálej ke stolu a přines tu pastu honem. Já tohle znal jen s živou a mrtvou vodou. Povídám, dělej, nebo se nám Anička docela upláče. Peršane, prosím tě, přines tu pastu, moc tě prosím. Neboj se, Aničko, mě můžeš věřit. Nedělám kouzla každý den, ale tohle za to stojí. Vy ani nevíte, jak vám budu vděčná. Bláto šlap totiž. Tady to máte. Ale říkám, měla to být mrtvá a živá voda. Pořádná práce, fortelná, a ne tohle. Počkej. Nesmíš tím šetřit, neboj se. Přitlač trochu. No, ještě jednou. Tak. A ještě jednou. Tak. Nějak se mi zatočila hlava. Jsem se ne. Mně taky, kamaráde. Však to byla jízda, co? Bláto šlape, hochu, vstávej. Je, Aničko. Málem jsme tě už oplakali. Mně? A proč? Ani se neptejte. A radši poděkujte tamhle panu básníkovi. Jak se cítíte, mládenci? Dobře. Děkujem, báječně. Jenom se trochu divím. Já jsem byl vlastně přesvědčený, že vůbec... Nedovedete mluvit. Ale dovedu. Jenom se mě musí umět taky poslouchat. Ale že jsme jim dali co pro to. Kde je Fuču? Fuču. Vlastně bychom to měli nějak oslavit, co říkáte. No to bychom teda měli. Co říkáš, bláto šlape? Fakt, ale když já nejdřív... No tak. Já se trochu stydím. Neboj se. No, Aničko, já... No, no Aničko, on myslím, že vím, co chce říct. Ano. Chce ti povědět. Ano. No zkrátka, jestli bys nechtěla ještě dnes, než se docela rozední, oslavit svatbu. Ano, to jsem chtěl říct. Byla to šlape. Já bych náhodou moc chtěla. Ano. Ty ses mi líbil od samého začátku. Jej, to... A to ty mě taky. To je pěkný. A na mě zapomněli. Tomu se přece říká ani stín pochyb. A nedělej ráno, co pak nevidíš, jak si spolu šeptají. No jo. No ale co bude se mnou? Já bych nejradši zmizel. A kam? Podívej, přičaruj, nebo vlastně přičaruj mě k někomu. Třeba s někomu přijdu vhod. Jsem přece sem. Chtěl bys? Dobře, ale až po svatbě. Teď ještě musíme jít za svědky. Peršane! Pěkně se prostři, ať je to jako na radnici. Na moutě, já to tušil, že z toho nakonec bude svatba. Hudba!